Welcome to all those joining us as we kick off another round of thrilling Formula 2 racing at Imola. It's 3.1 miles around Imola with 19 turns to master, 9 right-handers and 10 left. And note as well that Imola is one of the few tracks that's driven anti-clockwise. Keep an eye on the exit from turn 18. A good exit there leading into the circuit's only DRS zone will probably be the setup for some of today's best overtaking opportunities. As we await the start of another hugely anticipated Formula 2 race, I'm joined again by Davide Valsecchi. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao Alex, it's a pleasure to be here. They are nervy moments, there is no doubts about that. Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive and all of these drivers know that they are going to be pushing each other all of the way. In these sports, you have to be able to control your nerves. Takže zdravíčko dáma panové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23. Tady kariéry za Romana Staňka, cesta na vrchol. Můžete vidět, kvalifikovali jsme se na 10. pozici, to znamená, že do hlavního závodu startujeme z pole position. Povedlo se mi zazet neuvěřitelné kolo a to je vlastně znovu na téhle drati, kde se Staňkovi daří, protože před rokem neboli v době, kdy ještě jezdil v F3, tak tady získal svoje první vítězství a taky kvalifikoval se myslím třetí nebo tak nějak, druhý možná. A získal tady svoje první vítězství v hlavním závodě. Tak já si myslím, že se to pokusíme zopakovat, já myslím, že rovnou můžeme jít na to. Ok, start byl dobrý. Dvě pozice hned navrch Novalak, takže sedmý. Ještě zkusím předběhnout, kdo to je. Martins, ok, přede mnou Iwasa. To rozhodně chci předběhnout. Teď jsem si dost vyjel, ale v pohodě. Šesté místo. Skvělý start. Ne, tady to posílat nebudu. Ok, držím se Iwasy velmi blízko. Martins trochu padá. Dobrý. Jsem to malé neobrzdil, ale v pohodě. Tady opatrně. Náročná pasáž, ale když se vám povede, tak dokážete nahnat obrovské množství času. I tady. Možná bych to měl jezdit spíš na trojku. Protože to předrazování není úplně nejrychlejší, ve Formuli 1 je to víc účinné. Nebo teda aspoň momentálně. Pokud se nemýlím, tak jsem četl, že od roku 2026 by měly být, myslím snad jenom 7 převodů, momentálně jich je 8, nebo možná dokonce i 6. Dám mu to na brzdy, pošlu. To bylo těsné. Ale jsem před ním, výborně. Lehce jsem ho vytlačil, ale oba dva jsme zůstali na trati a myslím, že to byl fair souboj. No a uvidíme, co bude dál. Tady můžete vidět ještě jedno opakovaný záběr. Bylo to velmi těsné z mé strany, trochu jsem ho vytlačil. A co Iwasa, z jeho pohledu to jak vypadalo? Má docela zajímavou helmu. No, trošku jsem vytlačil a nechal dost prostoru, musím uznat, že byl velmi laskavý v tomhle smyslu, ale dostal jsem se před něho. Iwasa je blízko za mnou, drží se mě jako klíště, pokusí se určitě o předjížděcí manévr. Příští kolo už budeme moct použít DRS. Posílá to tam, ale vzdal to. To by na to se chtělo podívat určitě. Jsem trochu vyjel mimo trať.
Musím si dát pozor na ty traťové limity, nebo dostanu penalizaci, to určitě nechci. Minulý závod jsem dostal penalizaci a dopadlo to katastrofálně. To si děláš ze mě. To auto tak nedotáčivý. No výborně, kolik to bylo? 3 sekundy, ok, není to 5. Ale určitě to, no ty kráso. Musím jim ujet, musím zabrat. Ok, přiblížil jsem se Haugrovi. A bude útok? Útok určitě bude, ale oni mají vyšší maximálku. Iva sám má nejrychlejší kolo. Já momentálně útočím na Haugra. A krásně jsem mu předal na brzdy. No, teď jsem to pokazil. Ta zatáčka mi prostě nejde, nejsem schopný. Těsné. Strašně mi to tam nedotáčí to auto. Nejsem schopný na prostě udržet v ideální čáře tak, abych nevyjel mimo. Hauger je víc jak sekundu, výborně. Nebude mít DRS, začne ztrácet. To by znamenalo, že bych si možná mohl udržet pozici, aspoň tuhle. Nebo aspoň na bodech. Ale nesmím dostat další varování, dostanu další 3 sekundy. Pošlu to Fittipaldimu. Pošlu mu to. Wow, to bylo tvrdý. Fittipaldi tam na poslední chvíli zvolil defenzivní stopu. A dotkli jsme se. Každopádně bez poškození. A dostali jsme se před něho. A teď uvidíte útok na Fittipaldiho z opakovaného záběru. Dá to tam, no, udělal jsme menší kontakt. Poslal to tam na vnitřek. Jo, tady můžete vidět a míře doleva, furt. Doleva, to bylo ten nebezpečný tohle, za to by byl v některých sériích, za tohle by dostal penalizaci. Ještě jak to tady vypadalo z TV kamery, no jo, to bylo hodně sprostý z jeho strany, ale pozice nezískal. A pozor, přijde útok teď do šikany. Pošlu mu to tam a jsem před ním. Asi jsem ho mírně vytlačil, ale já myslím, že to byl férový manévr. Dvě auta se tam nevejdou, jeden to prostě musel vzdát. A co Berman, dokážu se dostat i před něho. Máme DRS, ale Berman je příliš daleko a vyjíždíme do posledního kola. Jsem blízko Bermana, tady útok nepřijde. Ivasa bohužel 1,7 sekundy, ten skončí přede mnou. A to si děláš srandu! No, tak budu mimo body zas. Ježíš Maria. Já jsem tak špatnej, ty vole, v tomhle. Šest sekund, tak to jsou mimo body, že? To nemám šanci. Byl by to krásné druhé místo, ale jsem kolika? Desátý, no. Ježíš Maria, body se udělují jenom do 8. místa. Ivasa! Kámo, tak to si myslím, že je teda hodně nezaslouženě. Do prkna. Tomu nedaruji. Ne Bermerov, Ivasovi. Skočí třetí? Nebo to je Hauger? You have to remember, it's not just about going as fast as you can. It's about consistency. It's about maintaining your speed over an entire race distance. So being able to keep the lap time competitive while still respecting the tires, that's where they won today.
Okay, Bošung druhý nakonec. Třetí je... Kde je třetí? To je... Teď nevím, kdo to je. A Berman, gratulace. Ten si to určitě zaslouží. On velmi, velmi rychlý závodník. A myslím, že ten taky vyhrál. Sprintový závod, myslím, v F3-kách. Nebo byl nějak druhý, taky nějak. Že byl, myslím, že hned za Staňkem. V hlavním závodě v F3-kách. Třetí byl teda... Jo, Fittipaldi, už já jsem ho nepoznal, já si ho hňup. No. OK, ten si to zaslouží. No a my jdeme na hlavní závod. Welcome back to Imola as we get ready for another glorious day of Formula 2 action. Imola is unusual in that it runs anti-clockwise, taking in 19 turns along its 3.1 miles of tarmac. Nine of those are right-handers, with the remaining 10 as left-handers. Now, the F2 drivers here today need to keep in mind the elevation. Pay attention to turn 7. A slow exit from here will lose a driver a lot of time as they struggle to accelerate uphill. With that then, let's run through the grid order. A fantastic effort from Roman Staněk puts him on pole position. And it's Henri Cordiel in P2. Looking just now, the grid we have. Deruvola, Awasa, Clermont Novalak. Novalak pátý, taky dobrý výsledek. Porcher až 12. A Vesty taky nízko, nedaří se tímhle tím borcům. Jdeme na to. A ještě tady je interview. The teams are all very competitive at the moment, so are we about to witness a push from anyone in particular? Hi Alex, the team will have been studying everyone else out there very carefully, so I think we are in for a very interesting event today. I can't wait to see how this race unfolds. Ach, a jdeme na to. Všichni zase pojedou na těch, co? Ne, je to rozdělený, půl na půl. A možná bych udělal líp, když budu na těch hardech, protože za mnou jsou taky. A Iva se taky na mediumkách. Takže já zůstanu na těch mediumkách a pojedu takhle, jak to ukazuje strategie. 6 kol. Možná bych dal dokonce i 7. Já tím doma nevěřím, že tolik vydrží. Tam až nebo tedy 7 kol na mediumkách a 5 potom v závěru. Já myslím, že můžeme takhle jet. OK, to byl super start, krásně si udržíme první příčku, za mnou se bude bojovat a myslím, že bychom bez problému měli udržet si první místo. OK, teď jsem to prodal dobře, bojou tam Daruvala, se dostává na druhou příčku, na měkčích pneumatikách, takže má výhodu. Iwasa se propadl o příčku dolů, Novalak čtvrtý. No a Daruvala bude problém. Daruvala a Novalak velmi blízko za mnou. Poslední kole začal trošičku ztrácet, ale teď je povolené DRS a budou rychlejší. Fittipaldi se dostal na čtvrté místo a Iwasa zmizel. Ten se propadl asi až na šesté. Možná je níž, to teď nejsem schopný říct. A já tady bojuju, v zatáčkách jsou brutálně rychlí. Ale myslím, že za chvíli ty pneumatiky musí odejít. Obzvlášť, když jsou použité z kvalifikace. A oni si tady brutálně rychle potřebují ty měkké pneumatiky. A začínají lehce ztrácet Daruvala.
chybuje, Novalák se pokusí o útok. Bude tam útok, nebude, vypadá to, že nakonec zůstane. Ty měkké pneumatiky už vypadá to, že ztrácejí svoji výhodu. Fittipaldi se propadl za Cordela. A Daruvala si udržel druhou pozici. Já ještě zůstávám na trati. A oni také. Jsem nečekal, že budou zůstávat díl. No jestli Novalák pojede ve stejný kole jako já, tak to je jeho chyba. Já jsem si řekl, že pojedu v sedmým kole, on měl je dřív. Úplně nevidím důvod. Proč nezali do boxu? Ty pneumatiky už to musí mít plný zuby. A míříme do boxu. Patrně. Novalák zůstává na trati, tak... Osobně si myslím, že měl jet určitě okolo dřív. Tímhletím nezíská vůbec žádný čas. Uvidíme, kam až se propadne. A co my potřebujeme rychlý pit stop. Doufujeme, že bezchybný. Byl bezchybný, výborně. A dokonce jsme i trochu dál. Oddarovali a máme nějaké pneumatiky. Musíme využít výhodu, než se mi zničí. A jak vracíme se na... Mačko jsem to pozdě tlačítko, nebo tedy brzo a nechtělo mi to uznat. Ale už jsme v plné rychlosti, teď musíme co nejrychleji zahřát pneumatiky. Hlavně se neroztočit. To už tady tak jednou bylo. A Darovala brutálně se trápí na těch studených, tvrdých pneumatikách. Novalák je v boxech. A možná toho teda využije. Protože Darovala má obrovské problémy. Já teda mám taky furt stále studené pneumatiky, ale Darovala teda ztrácí brutální množství času. No, tak tady se projevuje ta výhoda měkčích pneumatik. Novalák právě, myslím, bude vyjíždět z boxu. Dostane se před Daruvalu. To bylo těsné, musím se dát pacha. Novalák je před Daruvalu i Cordelem, ale má tvrdý pneumatiky. Cordelo určitě předjede. Máme tady žluté vlajky. Někdo má problémy. Byl bych nerad za safety car. To by všechny cvaklo a já bych už neměl žádnou výhodu časovou. Daruvala končí a ten byl na dobré pozici. To je mi docela líto. A je to nejrychlejší kolo, ale nebylo to teda žádný zázrak. Novalák těsně před Cordelem a ten se přes něho dostane. Právě teď. No ale Novalák má náskok. Více jak 2 sekundy na Fittipaldiho, který je taky na hardech, takže myslím, že Novalák by si mohl udržet třetí pozici. No a... Jak slyšíte, jsme v posledním kole. Novalák útočí zpátky na Cordela. Vypadá to, že jeho pneumatiky selhaly mnohem dříve, než jsme čekali. Moje pneumatiky jsou stále relativně v pořádku. Vypadá to, že tím, že jsem vzal okolo později, tak to hodně prospělo a Novalákovi zřejmě taky. A je to tady Roman Staněk, se blíží do cíle a Roman Staněk vyhrává svou první velkou cenu. Ne teda velkou cenu. Možná to je velká cena, to se nesmí úplně jistý. A vyhrál svůj první hlavní závod ve Formuli 2. Oliver Wehrem je zde dne. Novalák druhé místo.
A to je splněný sem pro Trident, protože oni jsou italský tým. A první a druhé místo na italské Imole musí být naprosto splněný sen. A Trident teda konečně se vrátil na vrchní pozice. Jo, já myslím, že vzhledem k tomu, že jsem měl 5-sekundový náskok, tak ten konec byl relativně jednoduchý, už jsem nemusel tolik tlačit. Je to tady. A myslím, že tímhle bychom se mohli dostat i na vrchol šampionátu. Protože Iwasa, myslím, že skončil níž jak pátý, určitě. Jsem ho neviděl v tom pořadí. A možná se dostaneme do čela i v pořadí konstruktérů. And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for? Lots of driver impressed me today, Alex. But if I have to say one that impressed me most, it's Roman Stanek. After all this drama, you'd be mad. Já si myslím, že zaslouženě. Iwasa neskončil na bodech. Iwasa až 15, tak to je naprosto katastrofální závod. Porsche 9, 12. pozice, slušný výkon. Novala, krásné druhé místo, toto je splněný sen pro Trident. Sice se nebojovala ve sprintu, ale naprostá spokojenost tohohle víkendu. 28 bodů, druhý Oliver Bern 20 bodů, potom Novalak, můj kolega, taky 20 bodů. A v pořadí jsme těsně na druhém místě. Pouhé dva body, teda pouhý jeden bod za Iwasou a Korda ztrácí dva body. Novalak se dostává na 8. pozici a v pořadí konstruktorů jsme na prvním místě. Tak naprosto splněný sen v podání Tridentu a Romana Staňka a já myslím, že tímhle to můžeme ukončit dnešní epizodu. Já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!